Vítejte dalšího videa, ve kterém si vylosujeme výherce soutěže, která skončila včera na našich webových stránkách partypomočkatriky.cz. Pro účast soutěži jste měli správně odpovědět na soutěžní otázku, která byla taková, že byla určitá nabídka balíčků a vy jste měli vybrat, který z těchto balíčků není od Theory 11. Správná odpověď byla, že z nabízených balíčků není od Theory 11 balíček Bicycle Mickey Mouse, takže pokud jste takto odpověděli, tak se nacházíte v tomto slosování. Já tedy dneska vylosuji jednoho věrce, který vyhrává e, balíček Black Panther. No a já tady mám vlastně e-mailové adresy a nemám je celé, to nemohu zveřejňovat. Já tady mám pouze to, co předchází před znakem zavináče. Takže e, pojďme si to vylosovat, já následně napíšu e-mail výherci, Takže ještě si to malinko promícháme. No a nyní už tady skutečně vylosuji nějakého věrce, dejme tomu tady, a je to někdo, kdo má v e-mailu na začátku, pojďme si to zaostřit, je to napsáno výtek tečka ale chtělo by to zaostřit, podaří se nám to výtek veselý zavináč něco, takže já Vítkovi teďka jdu napsat e-mailovou zprávu o výhře. Takže já každopádně děkuji všem, kteří se do soutěže zapojili, no a samozřejmě gratulí Vítkovi Veselému k jeho výhře.